Vodnáři ahoj a máme tady březen 2024 a je to pro vás měsíc, ve kterém budete hodně přemýšlet, jak vyděláváte peníze, jestli jste spokojeni ve své práci. Vy musíte dělat práci, která vás baví, která vás naplňuje a ve které máte volnost. A vodnáři, víte, že 10.3.24 proběhne novoluní ve znamení ryb a že to je novoluní, které je pro vás velmi intuitivní a víte, že se můžete setkat s nějakým geniálním nápadem a s nějakou geniální myšlenkou a víte, že jste vstoupili do období, které pro vás bude ekonomicky velice důležité a víte, že si teď můžete pracovat s tématem, jak vydělávám a zda mě to baví a víte, že 25.3.2024 proběhne úplně ve znamení vah. Ten má na starosti vztahy, ale milí vodnáři, u vás to bude velké přemýšlení. Vy byste možná chtěli někam odcestovat, nebo máte možná někoho v cizině, nebo vy jste v cizině, nebo prostě téma kolem příslušníka, který žije v cizině. Všechno kolem ciziny, všechno kolem velkých dálek, ale také velmi důležité téma, které se týká internetu, téma, které se týká úřadů. Vodnáři, jděte do nějaké školení, do nějakého kurzu, vzdělávejte se, je to velice důležitého a obklopujte se vzdělanými lidmi. Takže milí vodnáři, to je všechno, co bych vám chtěla říct a já se budu s vámi těšit u další prognózy. Mějte se krásně, ahoj.